Dobrý večer, pane doktore. Dobrý večer. Rád bych, abyste nám zhodnotil, než se dostaneme k tomu dalšímu, čtvrteční meeting SPD na Václavském náměstí a především ty žvoucí paviány. Co jste tomu říkal? No tak pokud se jedná o meeting, tak ten byl všeobecně pokládán za úspěch, takže jsem viděl samé spokojené rozesmáté tváře účastníků meetingu, i když musím říct, že jsem z toho měl trošku obavu, protože jsem předpokládal, že mainstreamová média ještě před tím meetingem zahání velmi ostrou kampaň, hlavně proti paní Le Pen, a to jsem nezaznamenal. Samozřejmě nějaké zmínky byly, ale nedalo se hovořit o kampani. A pak jsem se také domníval, že by se mohlo stát, že by přišlo málo lidí, ale to se nestalo. Ta účast byla bagatelizována, ale když se podíváme na snímek pořízený asi z 6. patra domu na Václavském náměstí, tak prakticky do poloviny náměstí bylo náměstí svatého Václava prakticky plné, takže tam muselo být řádově několik tisíc lidí, když si spočítáme ty čtvereční metry, a za předpokladu, že by na jednom čtverečním metru byl pouze jeden člověk, tak by to muselo být prostě více než 5 tisíc účastníků. Samozřejmě, že tam mohli být i jiní než příznivci. Pokud se jedná o ty zvoucí paviány, no tak já myslím, že to samo o sobě je důkazem slabosti těch, kteří jdou proti SPD, protože nebyli schopni vymyslet nic inteligentnějšího než zvát, což tedy pokládám za velmi primitivní formu projevu, ale asi nejsou ničeho jiného schopni. Co jste říkal tomu, že tam dokonce pískali a bouchali i při české státní hymně? Já jsem byl informován, že tam byly i jaksi placení profesionální rozbíječi demonstrací ze zahraničí, kteří nemuseli poznat, že se jedná o českou hymnu, ale spíš to bude ještě horší. A česká hymna prostě těm lidem, kteří tam psali, že si přejí žít v Evropské unii, tak česká hymna jim asi nic neříká, tak kromě toho já jsem je označil jako paviány a víme, že paviáni žádnou hymnu nemají, tak žádnou nevím. Ano, neznají. Jinak máte pravdu, já jsem tam šel k těm žvoucím paviánům a ptal jsem se jich, proč a proti čemu protestují. A ptal jsem se dvou dívek, mladinkých a kluka. Oni tomu vyloženě nerozuměli, co se ptám. A když jsem jim to řekl anglicky, no tak tomu rozuměli, jo. Takže právě jsem z toho vydedukoval, že to byli placení demonstranti, kteří takhle jezdí po celé Evropě a vydělávají si. Pak jsme se dozvěděli z jiných zdrojů, že to měli na 2 hodiny po 20 euro na hodinu. A opravdu po 2 hodinách se tito paviáni ztratili. Takže to tomu taky odpovídá. Nicméně, ta akce se mi taky líbila, byla opravdu povedená, a to, že to někdo bagatelizoval, tak to nebylo až tak strašné, ale zeptám se vás jinak, pane doktore, ani tak mainstream tam nenadával, což jsem čekal, a ku podivu se to tak nestalo, ale na těch různých webech a blocích a v diskuzích nadávali ti, kteří se hlásí k alternativě a k vlasteneckým stranám a kandidují do toho Evropského parlamentu, tak ti žvali jak protržení, aspoň někteří z nich, mám na mysli paní Samkovou, mám na mysli komunisty, ty tam dokonce měli mezi těmi paviány, měli minimálně jednoho kandidáta do Evropského parlamentu. Tak co na tohle říkáte? No tak pochopitelně, že před každými volbami je mezi politickými konkurenty jaksi napjatá atmosféra, čili to nepřekvapí, ale já bych se
na místě těchto lidí těch projevů zdržel, protože to neslouží ani jim, podle mého soudu. Já si myslím taky, že to neslouží. Teďka jdeme do jiného soudku. Kdybyste uspěl ve evropských volbách, já doufám a věřím, že uspějete, co bude vaše hlavní téma, co byste chtěl v Evropském parlamentu za prvé prosazovat a za druhé odmítat? No, já se vyjádřím velmi obecně. Já si myslím, že to nejdůležitější, a na tom jsem se shodl s několika přáteli, je, jak si podrobně informovat v České republice a lidi, které to zajímá, co se v Evropské unii chystá a co nás ohrožuje. A to proto, aby se podařilo tady vzbudit zájem o tyto věci a vyvolat tedy příslušné protesty. Pokud se jedná o témata, tak obecně řeknu, že jsou to všechno témata, která se dotýkají zájmu našich občanů. Samozřejmě, pokud se jedná o případné zařazení do některého z výborů, tak nejbližší by mě byly výbory, které se zabývají otázkami zdravotnictví, tou částí zdravotnictví, kterou se zabývá Evropská unie, jinak většina zdravotnických služeb je tedy mimo zájem Evropské unie, nebo Evropská unie se nepodílí na jejich regulaci výrazně, ale některé oblasti, jako je veřejné zdraví, školství, zdravotnické a podobně, do toho Evropská unie zasahuje. Dále jsou to otázky sociální a otázky ochrany spotřebitele. To jsou asi věci, které jsou mi nejbližší, kterými jsem se někdy v životě zabýval a o kterých myslím, že mám docela slušné informace, takže si mohu reprezentovat zájem našich občanů, si myslím. Je už dopředu známo, že pokud uspějí ta fronta lidovecká nebo národovecká, bych to tak řekl, národovecká fronta, to znamená od Bulharska, protože jsme tam viděli ve čtvrtek na Václaváku i představitelé národovecké strany z Bulharska, tak od Bulharska přes Slovensko, řekneme Rakousko až k Marine Le Pen, do Francie, tak předpokládám, že se tam bude utvářet nějaká frakce, která spojí všechny poslance z těchto národoveckých a vlasteneckých stran. Je to tak? Hovořili jste o tom už? No, k tomu dochází pravidelně. Jak jsem se díval na internetu, tak názvy těch frakcí, zastoupení jednotlivých stran ve frakcích, to jsou věci, které se mění, jsou předmětem samozřejmě jednání po té, co proběhnou volby, ale je nepochybné, že a nikdo o tom nepochybuje, ani jaksi z odpůrců těch stran vlasteneckých, tak vlastenecké strany rozhodně posílí. Samozřejmě, že my respektujeme všechny národy, které respektují nás, takže pro nás samozřejmě jsou nepřijatelní lidé, kteří mají jaksi rasistické nebo xenofobní sklony. Samozřejmě, pokud hájíme vlastní zájmy a svébytnost proti někomu, kdo je ohrožuje, tak to nelze označit jako xenofobii. Ale pochopitelně se stranami, které by byly šovinistické, to znamená takovými, které by opovrhovaly jinými národy a vyzdvihovaly vlastní národ, tak s takovými bychom to asi těžko dohodli. A já musím říci, že jsem právě měl dobrý pocit z toho, že tam byla naprosto zřejmá snaha o vzájemný respekt a jaksi snaha nezískávat výhody na úkor tedy zástupců jiných států, jiných národních států. Ano, ona to tam řekla v podstatě Marine Le Pen naprosto jasně, že Češi se řadí k těm národům, kteří umí být kritičtí,
k Evropské unii, že nejsou takový, já to řeknu po svém, ovce. A na druhou stranu jste, musíte být připraveni na ohromné útoky od té strany té druhé, té eurohujerské, to znamená současného vedení Evropské unie a takových pánů Teličků a Štětinů nebo paní Jourové. Domníváte se, že se podaří ve volbách, to je, já vím, že to je spekulace, ale slyšel bych rád váš názor, jestli se ve volbách do Evropského parlamentu podaří získat tolik křesel, aby mohl být zvolen novým předsedou Evropské komise, například Matteo Salvini? No, já se domnívám, že to je jaksi přílišný optimismus, s tím nikdo nepočítá, ale to ještě neznamená, že úsilí o zvolení zástupců vlasteneckých stran je zbytečné, protože i když to zastoupení bude významné, tak si nepochybně vynutí pozornost veřejnosti a samozřejmě dokáže ve spojení s jinými dosáhnout nějakých korekcí, případně může jak se lépe tlačit na ústupky pod pohlůžkou tedy opuštění Evropské unie, protože samozřejmě ti, kteří se snaží vytvořit unitární stát z Evropské unie, tak rozhodně nestojí o to, aby se jim to bortilo pod rukama. Ano, tady to je samozřejmě ta smlouva Macron-Merklová, které chtějí v podstatě udělat dvourychlostní Evropu. A teď se podíváme ale na jinou věc. Vy jste se účastnil toto minulé úterý před týdnem besedy ve Štětí a já jsem tam nebyl, ale dostal jsem informace, že vaše protidebatérka, paní Konečná z KSČM, tak že se tam nevyjadřovala zrovna diplomaticky slušně, ošklivě útočila na SPD. Jak se to vnímal? Protože na to se hodně lidé ptají, když věděli, že tady budete vystupat u nás. Jak jste vnímal ty útoky paní Konečné? No, já si myslím, že každý může se přesvědčit, jak to reálně vypadalo na záznamu, který je dostupný na internetu a je dostupný i na stránkách Nové republiky. Mě to tedy přímě řečeno překvapilo, jak si od mladé ženy, která působí v tak významné funkci, že zastupuje Českou republiku nebo část občanů České republiky, že užívá takových vulgárních výrazů. Ona si to pak uvědomila, tak se za to omluvila. Ale znamená to, že má tedy problém, určitý problém se sebeovládáním. A jak si napadala mě osobně i v zastoupení, abych tak řekl, protože kritizovala kroky vlád sociální demokracie. Já jsem ze sociální demokracie vystoupil. Samozřejmě ne za vším, co vláda sociální demokracie schválila, mohu stát, ale to, z čeho tam vláda sociální demokracie Miloše Zemana byla obviňována, konkrétně tedy v oblasti privatizace, tak to se mi nejevilo jako korektní, nehledě na to, že jsem tam jako účastník byl já, nikoli jako zástupce sociálně demokratické strany. Vedle toho tam byla také kandidátka za ANO, starostka Litvínová, teď mě vypadlo jí jméno. Ta vystupovala kultivovaně, ale jaksi překvapila mě její naivita, jako kdyby jaksi podlehla jednoznačně té propagandě, která se tady šíří o neposkorněném početí Evropské unie. Takže jsem z toho měl takový pocit, že by jaksi v dobré víře asi sloužila něčemu, co nepokládáme za dobré. Tak ono o europoslancích, ano, je to známé, že oni hlasovali většinou proti zájmům České republiky, konec konců, ale ona paní Konečná taky. A
mému překvapení velkému proto hlasoval i pan profesor Keller. A mám teďka na mysli ta směrnice o antidiskriminaci afrických migrantů. Já jsem to četl a vnímala mě hrůza. Oni to potom vysvětlovali, že to je namířeno na západní země, ale podle Lisabonské smlouvy to platí, když to přijme Evropský parlament, pro všechny státy, takže i pro nás. Jak jste se díval na to, že přijali tuto směrnici? Já tomu říkám nadřazenosti afrických migrantů nad evropským původním obyvatelstvem. No, já jsem o tom s Janem Kellerem mluvil a on to vysvětloval tak, že ta směrnice je zde chybně interpretována a že její podstatu je něco jiného, něco, s čím teda on se ztotožnit může. Tady je tedy interpretována tak, že se jedná o to, že mají mít jaksi ve všem obyvatelé Afriky, nebo jak se tam psalo, původní obyvatelé, jakousi přednost a že jim má být vycházeno vstříc a tak dále. Samozřejmě, že vždycky záleží na tom, pokud se má někomu vycházet vstříc, a já rozhodně nejsem zásadně proti jakékoliv imigraci, ale jsem proti imigraci takových osob, které nejsou schopny se přizpůsobit nárokům našeho pracovního trhu a nárokům, pokud se jedná o dodržování platných zákonů a norem chování. Takže, anebo dokonce, pokud mají v úmyslu, jak si vykořenit naši kulturu, takže takové tedy rozhodně ne, ale samozřejmě, pokud budou přicházet lidé, kteří jsou schopni se tady pracovně uplatnit, od kterých i my se můžeme něco naučit a kteří přinesou nové podněty, tak to pokládám za pozitivní. Ale obávám se, že mezi těmi imigranty je takových osob minimum. Něco jiného bylo, když tady zůstávali zahraniční studenti, někteří, kteří tady založili rodiny a podobně, protože to byli lidé, kteří tady žili dlouhodobě, tu kulturu znali a už ten fakt, že byli schopni si tady najít jaksi adekvátní partnerku nebo partnera, jak si svědčil o jejich schopnosti se přizpůsobit zdejším nárokům v převážné míře. Já se vás zeptám z těch videí nebo z těch informací, které se tady dnes a denně na nás hrnou, tak vy se domníváte, že těch, co sem přicházejí, a teď nemám na mysli jenom ty migranty z Afriky, ale i z toho Blízkého a Středního východu, takže mezi nimi je větší nějaké množství, nebo vůbec, jestli tam jsou vůbec mezi těmito lidmi nějaké osoby, osobnosti, od kterých bychom se mohli něco přiučit. Já takové nevidím. No, já nemůžu říci, že bych měl nějaké podrobnější údaje, takže se vyjadřuji obecně. Říkám pokud. Samozřejmě by bylo potřeba to hodnotit případ od případu. Obecně za to to vypadá tak vždycky při každé emigraci, že odcházejí lidé, kteří mají problém se uplatnit, což ještě neznamená, že to musí být nějaký lidé, kteří mají asociální sklony nebo parazitní, protože přece i od nás odcházela spousta lidí na konci 19. na začátku 20. století, třeba do Spojených států amerických, potom v jiných obdobích do dalších zemí, samozřejmě odcházejí za lepším, také za demokracií a pocitem svobody a možností uplatnění. Takže ti, kteří nejsou schopni se uplatnit v těch podmínkách, to znamená, že se jim tam nežije právě dobře, protože třeba pocházejí ze zemědělství v oblastech, kde jaksi léta prakticky nepršelo a podobně, tak je samozřejmé, že si chtějí zachránit život. Ale to ještě neznamená, že k ním máme bezvýhradnou povinnost. My bychom jim pomáhat měli, ale nikoli tím způsobem, že sem pozveme a tady je budeme jaksi živit. Ale měli bychom jim pomoct tím způsobem, že bychom
se pokusili jaksi stabilizovat situaci v té zemi, ve které žijí. Já tím mám na mysli mimo jiné také jaksi populační explozi, která stále trvá, protože když si vzpomenu na ta čísla počtu obyvatel různých zemí afrických a Blízkého východu z doby, kdy jsem chodil do školy a porovnám je s dnešní realitou, tak to jsou násobné počty a ten problém uplatnění lidí je tam problematický. Takže myslím, že jedním z prvořadých úkolů je omezit jaksi jejich jaksi nadměrné množení. Zní to velmi nehumánně, ale je to samozřejmě v jejich vlastním zájmu, protože pokud se obecně vzato nějaká populace přemnoží, tak to může vést k jejímu zhroucení. To je všeobecně známo, protože vyčerpá zdroje a není schopná jaksi se zachovat. A nebo samozřejmě musí tedy migrovat a hledat zdroje jinde. No ale jinde jsou také lidé, kteří chtějí také žít a také mají prostě zájem na tom, aby přežili, čili pochopitelně dochází ke konfliktům. A pokud se jedná o obyvatele většiny afrických zemí, tak ten růst počtu obyvatelstva samozřejmě ohrožuje je samotné. A nemůžeme dovolit, aby to bylo řešeno na náš úkor. Ano, takovým typickým příkladem je zvyšování počtu obyvatel v Nigérii, protože když si to vezmete zpátky, tak to je za 100 let nárůst 10 násobků, možná ještě víc. A tito lidé sem hodně často chodí. Ale pracovat tady právě nechtějí. Já jsem nedávno četl, a to se vás ptám, co tomu říkáte, že se prováděl průzkum v Německu mezi migranty, kteří by byli ochotní pracovat, a byly tam dva ty průzkumy. Ten první průzkum dopadl katastrofálně, to bylo jenom 0,8%, a ten druhý už byl lepší, tam byly asi 3% lidí. Nicméně většina z nich, když máme prostou matematiku, tak pracovat nikdy nechce. A ta Evropa je přece nemůže uživit. Pane doktore, co bychom my jako Česká republika a naši političtí představitelé měli dělat, kdyby se nám sem začala hrnout taková vlna těchto imigrantů, kteří by čekali na vysoké dávky, bydlení zadarmo, živení, zkrátka žití na úkor nás, obyvatel republiky. To není rasismus, to je konstatování faktu, to, co se děje teď v západní Evropě. No to je samozřejmě něco, co nás ohrožuje, čili tomu je potřeba bránit, k tomu není třeba nic dodat. Na druhé straně, pokud přijímáme jenom kvalifikované lidi, tak samozřejmě jak si ohrožujeme ty země, odkud oni odcházejí. Protože oblasti, kde zůstávají pouze lidé nekvalifikovaní, případně negramotní, nezpůsobilí práce, lidé staří nebo děti, tak samozřejmě ty oblasti jsou také ohroženy jaksi zhroucením, sociálním úpadkem. Ono se hovoří o tom, jak strašně nehumánní byla čínská politika jednoho dítěte. Samozřejmě, že to je nepřirozené a tím spíše nebylo v přirozenosti Číňanů, aby měli pouze jednoho potomka. Nicméně tato politika sice přinesla řadu problémů, ale na druhé straně se podařilo jaksi stabilizovat tu zemi a dokonce dosáhnout jaksi značného pokroku ekonomického, technického a tak dále. Takže prostě pro tu Čínu to bylo docela dobré východisko. Pokud to srovnáme s Indií, která má samozřejmě jiné podmínky a kde se nepodařilo dosáhnout jaksi této snahy, tak víme, že obyvatelstvo v Indii roste rychlejším tempem než Číně a není daleko doba, kdy překoná obyvatelstvo Indie obyvatelstvo Číny, tak samozřejmě, že ten růst obyvatelstva snižuje úroveň, abych tak řekl, v úzovkách blahobytu v té zemi.
Takže to je věc, kterou je třeba se zabývat. Já jsem kdysi četl knihu experta Světové zdravotnické organizace v oblasti jaksi populačního vývoje profesora sexuologie Jana Rabocha, a ten se jaksi v té knize těmito problémy zabýval a zabýval se praktickými otázkami, jak dosáhnout toho, aby se v těch zemích, kde je příliš vysoká míra jaksi porodnosti, aby se dosáhlo jejího snížení, jakými způsoby je možno na ty lidi působit, co je možno jim jaksi nabídnout výměnou za to, že se budou méně množit a tak dále. A já se obávám, že těmito otázkami se dneska jaksi mnoho lidí nezabývá. Já jsem na jedné konferenci, a to konference ministrů zdravotnictví z celého světa ve Washingtonu, týkala se tedy tabákových výrobků, ale samozřejmě při té příležitosti se tam mluvilo o všech možných důležitých otázkách, tak jsem se tam setkal při nějakém banketu s takovým dvoumetrovým černochem, tak jsem se ho ptal, jako odkud je a co dělá, a on mi řekl, že je expertem Světové zdravotnické organizace přes jaksi populační vývoj. Tak jsem se optal, z které země, on mi řekl, že z Nigérie. Tak jsem mu řekl, že právě jaksi si myslím, že Nigérie zrovna patří k zemím, kde se příliš nedaří čelit jaksi růstu populace. A on mi klidným hlasem řekl, že oni mají jaksi vyzkoumáno, že to je otázkou vzdělání žen, že pokud ženy mají vyšší vzdělání, pak tedy mají méně dětí. Takže usilují o to, aby ženy dosahovaly vyššího vzdělání, a tím, že se jim podaří jaksi stabilizovat populační vývoj. No ale my víme, že většina obyvatel Nigérie jsou muslimové a ti zrovna na vzdělání žen jaksi příliš velký důraz nekladou, když to řeknu eufemisticky. Takže se obávám, že oni samozřejmě budou nuceni řešit své problémy, které si jako národ vytvořili jaksi nadměrnou populací, že se budou snažit ho řešit prostřednictvím emigrace a imigrace do jiných zemí, a tím způsobí tedy kritické problémy i v jiných zemích. Takže si myslím, že nám nezbývá, než tomu čelit tím způsobem, že jim na jedné straně nabídneme pomoc. To je jednak, jak mobilizovat zdroje v jejich zemi, a na druhé straně, jak snižovat populační růst, tak aby nedošlo k ohrožení vlastní populace. A na druhé straně se budeme zabývat tím, jak tedy čelit jejich snahám se sem dostat. Protože to prostě naší populaci, naši kulturu jednoznačně ohrožuje. Právě ono, tam jsou většina těch muslimů, a to je pravda, že muslimové si právě potrpí, a je to jejich poslání mít hodně potomků, aby šířili islám do celého světa. Ale zeptám se vás ještě na jinou otázku, pane doktore. Pokud by se nepodařilo Evropskou unii ani po těchto evropských volbách konaných koncem května změnit, anebo trošičku aspoň regulovat, protože tam, co z nich leze, to je šílenství, tak vy jste v tom projevu říkal, že potom z takové Evropy raději pryč. Ale jakým způsobem bychom se mohli z Evropské unie dostat, když ani referendum neprojde, ani sněmovna a senát proto nejsou, tak jakým způsobem bychom se mohli z toho nebezpečí, které nám hrozí z té Evropské unie, pokud se nezmění, jak se z toho dostat? Tak samozřejmě Evropská unie, jako každé soustátí, se brání těm centrifugálním tendencím, té snaze, jak si odejít z toho svazku zemí, které nejsou jaksi homogenní, kde ten svazek není homogenní. Víme, že jaké problémy s tím měl mocnář a jeho jaksi poradci v Rakousku-Uhersku,
kdy museli přistoupit jaksi tlakem obyvatelstva k, jaksi k tolerování rozdělení země na Rakousko-Uhersko, museli provést v roce 1861 reformu veřejné správy na systém, kdy jistou samosprávu měly jednotlivé země Rakousko-Uherska, museli potom tolerovat skutečnost s ohledem na vývoj například v Čechách, že vznikla Karlo Ferdinandova univerzita z té jaksi původní univerzity pražské, kde tedy vyučovacím jazykem byla čeština, prostě museli akceptovat to, že jaksi český národ si vydobil nějakou samostatnost. A pokud se jedná o Evropskou unii, která je zase jenom takovým soustátím, tak pochopitelně, že tam jsou zřetelné tendence k rozkladu. Na jedné straně snaha tedy posilovat vazby tak, aby nebylo možné z Evropské unie odejít, což je tedy snaha Evropské komise samozřejmě. A na druhé straně, když to přeženou, tak to vede jaksi k nespokojenosti k těm jednotlivým členským zemím. A v dnešní době je dost těžké tam jaksi poslat vojsko a armádu, aby je rozehnalo, potlačilo a na místě tedy zastřelilo spůrné politické vůdce. Čili oni prostě musí některé věci akceptovat. To, že hrozí třeba Maďarsku odebráním hlasovacího práva, to zní hezky, ale otázka je, k čemu by to vedlo, jestli by tedy Maďarsko jaksi neposílili v jeho tendenci k osamostatnění tím, že by mu odebrali volební právo. Vždyť by to Maďaři vnímali jako urážku a další důkaz jaksi neochoty akceptovat jejich požadavky. Takže to si prostě nemohou dovolit a já si myslím, že pokud budou zástupci těch vlasteneckých stran postupovat koordinovaně, tak že se jim podaří dosáhnout toho, že občané některých zemí, kde je tedy ta nevýhodnost účasti na tomto projektu Evropské unie nejvýraznější, že ti občané budou projevovat nespokojenost a povede to prostě, bude to muset vést ke snaze, jak si akceptovat některé ústupky, odstoupit od některých požadavků a pokud by tak neučinili, tak to naopak povede jaksi k posílení té snahy se odtrhnout. Čili taková organizace, která nerespektuje jednotlivé části, tak pochopitelně ohrožena rozpadem. Tady je potřeba si ještě uvědomit, že oni to velmi dobře vědí a proto se snaží oslabit kohezi v těch jednotlivých národních státech, aby ti lidé přestali cítit nějakou sounáležitost s ostatními obyvateli těch národních států. Protože pokud by se jim to podařilo, pak by v těch jednotlivých státech neexistovala opora pro vlastenecká hnutí a dosáhlo by se toho, o co oni usilují, to znamená vytvořit masu jaksi tupých spotřebitelů a pracovníků montoven závislých na vůli centra. Protože o to od počátku usilují. Ano, usilují a proto jsou také všechny vlastenecké strany napříč Evropou terčem mnohdy nevybíravých útoků, především té, jak říká prezident Zeman, novinářské žumpy, protože to, co z některých novinářů vypadá, se jinak vypadává, se jinak nazvat nedá. Ale co říkáte, pane doktore, na to, že SPD bývá často označována za neonacistickou stranu. Oni mi to říkali i ti anglicky hovořící demonstranti. Když jsem se jich ptal, proti čemu demonstrují, tak proti tomu, že tam je v podstatě schůze nebo meeting neonacistů, extremistů a rasistů.
Takhle oni jim to řekli, proti tomu ti mladí protestovali. Co říkáte na tohleto nálepkování, které ty hujeři, ti proevropští, eurohujeři, přišívají všem stranám napříč Evropy, protože tomu čelí Matteo Salvini, Marine Le Pen tomu čelí tomu svobodní v Rakousku. Co na to říkáte, na všechno tohleto nálepkování a osočování? No, já si myslím, že každou tu nálepku stojí za to hodnotit zvlášť. Pokud se jedná o ten pojem neonacisté, tak to už je projev čiré blbosti těch, kteří takovou nálepku používají, protože proto by těžko našli nějaké argumenty, které by nebyly směšné a které by nebyly jaksi v hlubokém rozporu se skutečností. Takže to je prostě nesmyslná nálepka. Takže kdybychom šli jaksi k dalším nálepkám, tak můžeme odstřelit jednu po druhé a prostě jsem přesvědčen o tom, že lidé podle své vlastní zkušenosti prostě poznají, že ty nálepky jaksi nejsou, nezobrazují realitu, jsou falešné a není možné je brát vážně. Jestliže například hovoří o extremistických stranách, no tak jestliže ke straně Marine Le Penové se hlásí 24,5% v současné době, jestli teda ten údaj, co jsem četl, je správný, to má být nejnovější číslo, řekl mi to předevčírem pan Okamura, tak tam těžko hovořit o extremismu, protože těžko může být nějaká velmi podstatná část obyvatelstva extrémní. To o extrémech mluvíme, jestliže se jedná o jednotlivé případy nebo nějaké krajní případy, jak se toho pojmu používá v matematice. Jinak extrémus latinsky znamená nejvzdálenější, no tak my jsme asi nejvzdálenější od těch, kteří jsou držiteli moci, ale oni jsou taky nejvzdálenější od nás, takže a my se k ním přibližovat nechceme, jo? To je ten jaksi ale jejich problém. Takže s tím bych si vůbec nelámal hlavu. No a pokud se jedná o pana Salviniho, tak v Itálii jaksi ta politická strana, kterou on reprezentuje, má podporu 38% voličů, čili tam už vůbec nelze hovořit o nějakém extremismu. Já si naopak myslím, že ti takoví ti skalní obdivovatelé projektu Evropské unie jsou extremisty, protože vyjadřují názory, které jsou opravdu okrajové. Většina lidí u nás sice má obavu z vystoupení z Evropské unie, protože si nedovedou představit ty důsledky a slyší různé strašení, ale současně nemají ani příliš velkou lásku k této nadnárodní organizaci. No já jsem dneska četl, pane doktore, jsem dneska četl na novinkách, že se překlopilo mínění lidí ve vztahu k Evropské unii, takže dneska by už 57% lidí dotazovaných píší novinky, prosím. Upozorňuji, že jsou to novinky.cz. Takže píší, že 57% lidí je spokojeno s tím, jak funguje Evropská unie a neopouštěli by jí. A jenom malý, ostatní jsou nerozhodnutí a jenom mnohem menší procento lidí je nespokojeno s Evropskou unií. Není to taky tím, zaprvé nevěřím, že by to taková byla pravda úplná, nicméně dorůstají mladí, kteří jsou vymítí totálně, a tam se mohou ptát, ale nemyslíte si, že to je taky vinou toho, že vlastenecké strany nedostávají příležitost v těch hlavních masmédiích, především třeba v České televizi, která je nejsledovanější, a že tak lidé jsou informováni pouze jednostranně a záměrně jednostranně? No takže jsou lidé informováni jednostranně, samozřejmě, neboť ti pracovníci, kteří se tam nechávají zaměstnat, dobře vědí, co se od nich očekává. A pokud by jaksi vybočili
z toho očekávání, pak by se stali novináři na volné noze, jak se říká nezaměstnaným novinářům. A to si myslím, že o to příliš nestojí. Takže prostě jsou to vesměs žoldáci. Samozřejmě mám na mysli ty politické komentátory, nikoliv asi redaktory sportovních rubrik a podobně, kteří samozřejmě mohou mít názory jiné, neboť se od nich neočekává, že se budou vyjadřovat k politické situaci. Já naopak, když čtu vyjádření některých novinářů na jejich facebookových stránkách, tak mě jímá děs, že to, co oni si jak si myslí a vyjadřují to jako svůj osobní názor občana, tak je ještě strašnější než to, co vyjadřují jako stanovisko toho mainstreamového média, ve kterém působí. Takže prostě to mě nepřekvapuje. Jinak pokud se jedná o sledovanost České televize, tak samozřejmě, když se podíváme na některé zpravodajské pořady, tak ta sledovanost je nižší než sledovanost obdobných zpravodajských pořadů televize Nova, což je soukromá televize. A souhrn lidí, kteří sledují jiné zdroje informací, než je Česká televize, tak rozhodně násobně převyšují počet lidí, kteří se dívají na Českou televizi, na zpravodajské pořady a diskusní pořady a tak dále. Ale pokud se na Českou televizi lidé dívají, tak to samozřejmě také vůbec neznamená, že zcela souhlasí s tím obsahem, ale chtějí vědět, jako občas já, když tam nahlédnu, chtějí vědět, co oni chtějí, aby my jsme si mysleli. No, protože to je někdy docela zábavné a poučné. No, ale ono to se to obráží potom v těch průzkumech preferencí růz jednotlivých stran. Podívejte se, zatímco třeba proti SPD se za poslední dva měsíce, už tak dlouho před volbami se to začalo, ty ostré útoky, tak se začalo na SPD vymýšlet všechno možné a nemožné, lži, pololži, polopravdy, a preference klesají SPD. Ono to je, znova říkám, vím o tom, že to je zmanipulované, nicméně je to přesně opačně než třeba v Itálii, kde čím víc mainstream nadává na Matea Salviniho, tím víc lidí si řekne, aha, tak oni na něj nadávají tyhle ty eurohujeři, no tak to asi dělá dobře, a tím víc ho jakoby podporují. A tady to tak není, pane doktore, vy jste psychiatr, jak je to možné, proč to tady tak není jako v Itálii nebo ve Francii? Tak já nejsem sociální psycholog, já jsem psychiatr, čili jsem odborník na, řekl bych, duševní poruchy, a tady asi bych o duševních poruchách nehovořil. A já bych řekl, že nikdy ano. No, tak ano, tak v širším slova smyslu asi ano, ale pokládal bych za neúplně korektní, kdybych jaksi zdůrazňoval, že jsem psychiatr, a proto k tomu mám co říci, protože jak si většina obyvatel netrpí výslovně duševní poruchou. Takže pokud se jedná o ty preference, tak já s váma nemohu souhlasit, že by ty preference SPD klesaly. Jak si kolísají, protože je otázka, jak budou vypadat před volbami, protože ty agentury pro výzkum veřejného mínění pochopitelně se nechtějí zesměšnit, takže před volbami nám ukáží asi reálná čísla. Protože pokud by se ty výsledky voleb lišily jaksi velmi značně, tak by to asi velmi deklasovalo pověst těch agentur. Takže podle jaksi čísla, které jsem měl k dispozici, tak za minulý měsíc byly preference ve volbách do poslanecké sněmovny
podle agentury SANEP, myslím, tak byly 9,8% u SPD, přičemž volební výsledek byl necelých 11%. To znamená, že to je jaksi odchylka asi 10%. Pak je potřeba si uvědomit, že ne každý se veřejně hlásí k politické straně, která je ostrakizována. Takže jestliže ti tazatelé kladou otázky, tak řada lidí prostě neřekne podle pravdy, já budu volit SPD, ale prostě uvedou nějakou stranu politickou, která nevzbuzuje jaksi takovou animozitu jako třeba ANO a podobně. A potom ve skutečnosti volí jinou politickou stranu. Pravidelně to bylo vidět třeba u komunistické strany, kdy ty předvolební průzkumy, i když třeba byly korektní podle skutečných odpovědí těch dotazovaných, tak byly třeba o 20% nižší, než byl potom ten volební výsledek. Takže pak samozřejmě hraje taky úlohu, která část občanů se k těm volbám vůbec dostaví. Já si myslím, že jaksi hlavním problémem SPD je to, aby potenciální voliči skutečně přišli k volbám. Prostě proto, že ti, kteří mají nedůvěru k Evropské unii, tak budou mít tendenci podvědomně a někdy i vědomně a někdy to i deklarují, jak si potrestat Evropskou unii tím, že nepůjdou k volbám do Evropského parlamentu. Což je samozřejmě jaksi bizarní, ale jako velmi, velmi rozšířený jev, jo, jak říkal kdysi mluvčí ČSSD, že mluvil tam s tou uklízečkou v Lidovém domě a tam mu řekla, že ty politici, teďka vynechám ty zprostý slova, a že je potrestá tím, že nepůjde k volbám. Jo. Takže prostě řada lidí tímto způsobem uvažuje a je to jaksi ke škodě věci, protože potom vlastně občany reprezentují zástupci pouze těch, kteří jaksi milují Evropskou unii, nebo těch, kteří prostě souhlasí se současnou vládou, tak ty lidé pak jdou po volbám a ti, kterým se vláda nelíbí a kteří to generalizují na všechny politiky, tak ty k volbám nejdou a pak se jaksi mohou divit těm výsledkům, které nezobrazují jaksi smínění obyvatelstva. No a právě představte si, že některé weby, které se hlásí k alternativě, tak nabádají lidi, aby nechodili k volbám do Evropského parlamentu, protože už je to stejně předem dávno rozehrané a dané předem nějakým někým z pozadí. A ti lidé potom mi píší a říkají, no vy říkáte, choďte k volbám a oni, je to taky alternativa a říkají, nechoďte k volbám. Já vždycky říkám, jestli to říká takzvaná alternativa, tak to není alternativa, ale manipulátoři, protože vůbec neexistuje žádný limit. Kdyby přišli k volbám 5 lidí, tak ty výsledky jsou platné. Tohle si neuvědomují. Jak proti tomuhle, pane doktore, bojovat? Proti takovým lžím a manipulacím? Jedině argumentací. Já si nejsem jistý, jestli je to manipulace. Někdy je to jaksi úmyslná snaha jaksi snížit legitimitu jaksi výsledku voleb tím, že lidé k ním nepřijdou, ale jaksi většinou je to tak, že tyto výzvy vyslyší malá část lidí, takže to poškodí jenom některou z těch stran, které usilují o nějaký volební úspěch. Takže v tomto případě by to poškodilo nás. Já vidím daleko větší problém jaksi v tom, jak se ten výrok se připisuje Stalinovi, že není důležité, jak lidé volí, důležité je, kdo sčítá hlasy. Ano. A že někdo může tvrdit, že to je výmysl a jaksi podlá pomluva. Bohužel není tomu tak. Vím o řadě případů, kdy prostě při tom sčítání hlasu část těch lístků zneplatnili, nebo prostě zneplatnili tím, že tam zaškrtli
více kandidátů, než kolik se mělo zaškrtnout, a tím ten lístek byl neplatný, že? Což prováděli u těch, kteří volili strany, které nebyly milé těm, kteří sčítali hlasy. Takže tohle to se nepochybně bude opakovat a v některých krajích České republiky SPD se jí nepodařilo naplnit volební komise svými zástupci, které by dohlídly na ten výsledek. Takže by bylo velice zajímavé porovnat volební výsledky v těch okrescích, kde byl zástupce SPD, a v těch okrescích, kde nebyl zástupce SPD. Myslím, že by se ty výsledky líšily docela výrazně. Víte, já se, pane doktore, domnívám, že v těch volebních okrskových komisích tam nedochází, se domnívám, příliš k té manipulaci, protože tam sedí hodně lidí a jeden kouká a kontroluje druhého. Já jsem tam teda byl zpočátku jednou, ale teďka tam žena byla už několikrát a dokonce předsedkyní komise a říká a vylučuje, že by se v komisích mohlo takhle manipulovat tím zaškrtáváním. Ale ty lístky se potom dají do počítače, odveze se to někam dál a tam už žádná kontrola není. Já se domnívám a ptám se vás, jestli si taky nedomníváte, že největší manipulace by se dala dělat při tom konečném počítačovém zpracování. Podívejme se například u posledních parlamentních voleb, tam byly přímý přenos na internetu, kde jednotlivé okrsky tam naskakovaly, jak byly sečteny. Ale a byly tam strany třeba TOP 09, která tam měla asi 3,1%. Ale pak to najednou vypadlo, prý to byl útok hackerů, a když to dali těsně před koncem, tak za poslední hodinu po dvou dnech voleb tam TOP 09 vyskočila asi na 5,2. Tak to mě vysvětlete. Tak teď nám to vypadlo. Teď nám vypadl telefon. Takže já zkusím zavolat pana doktora znova. Tujeme, ale nemáte dostatečný kredit na uskutečnění. Ajajajaj, tak mi došel na studiovém telefonu, tak to musíme zkusit přes druhý. Tak to zkusíme. To je problém. Tak volám pana doktora Davida. Tak, vážení přátelé, stala se nemilá věc. Stala se opravdu nemilá věc a to, že mi došel kredit na telefonu a ten druhý mi tady nechce fungovat, protože ten na to není zařízený. Tak, já to musím vzít takhle. Pane doktore, došel mi kredit, takže si musíme dát teďka pauzu, on už je stejně 8 hodin a já to honem rychle dobiju a potom zavolám znova, ano? Ve 8:45, jo? Tak zatím naschle, já tam pustím muziku a ve 8:45 si budeme pokračovat. Zatím, vážení přátelé, jestli mi slyšíte, vy slyšíte mě, tak si dáme teď 4 hodinky přestávku. Pane doktore, já vás potom zavolám. Dobrý den. Tak ještě jednou dobrý večer. Takže teďka už jedeme zase po tom telefonu, jako jsme jeli předtím. A vám, vážení přátelé, mám prosbu. Protože telefon soukromý mi nefungoval, tak SMSky z dotazy pište ne na telefonní číslo, na který jste zvyklí, protože z toho teďka vysílám, to znamená, že to nejde si vzát SMSky, ale pište na telefonní číslo a napište si to, prosím. A tady, když mi budete dávat na tom ty SMSky, tak já je budu tlumočit panu doktoru Davidovi, protože to jinak nejde udělat. Protože nám ten Skype jsme nezískali. A než přijdou ty SMSky, tak ty, co přišli na ten telefon studiový, tak ty dobrý nemůžu samozřejmě, protože na tom si povídáme. Pane doktore, z další otázka, než přijdou SMSky z dotazy. Jaký je váš osobní postoj k našemu členství v NATO? To je velmi častá otázka našich posluchačů. Proč SPD
jako nehodlá vystoupit z NATO. To mi Okamura řekl, že pokud by bylo referendum a byla tam nastolena tato otázka, takže SPD by bylo pro vystoupení. Ale nemají to jako úplně v plánu prioritně. Tak jaké je vaše stanovisko k našemu členství v NATO, pane doktore? No tak já jsem přesvědčen o tom, já teďka slyším ale o zvěnu, když mluvím, jo. To se nedá nic dělat, to tady nějak to je špatný, no. Tak povídejte. Dobře. Aha, tak já to vidím tak, že naše členství v NATO nás více ohrožuje, než chrání, protože v poslední době, jak víme, tak je velký tlak na to, aby se zvýšily výdaje na zbrojení, a nejde o naši obranu, ale jde o zbraňové systémy, které mají spíše význam v nějakých útočných operacích. A také se hovoří o tom, že je potřeba zpevňovat mosty směrem na východ, zřejmě tedy směrem k Rusku asi, pro příklad nějakých válečných operací, aby těžké tanky mohly tedy cestovat východním směrem. Takže v takovém případě by válka probíhala na našem území, což by pro nás mělo devastující účinky. Čili my rozhodně jako SPD nejsme pro rozpoutání války a proto jsem přesvědčen, že naše členství v NATO nás spíše ohrožuje, než chrání. Dobře, děkuju. Já mám naprosto stejný názor. Přišly už první SMSky na telefon 603 21 11 51. První dostaz. Dobrý večer. U pana doktora Davida se mi líbí takový ten suchý anglický humor, který občas dá k dobru. Mám tu zkušenost, že se najde semo tamo někdo, kdo ty drobné niance nezachytí a voličem asi nebude. K jeho škodě. My pana Davida volit budeme. 1 a 8, tedy kroužkování, je jednoznačně dáno. Ale někde jsem v rozhovoru s panem doktorem zachytil informaci, že by mohlo z toho nesmyslu EU odejít i více zemí najednou. Mohl by k tomu pan doktor něco více říci? Děkuji a zdravím, Marian K. ze Severní Moravy. No, já bych zase tady vzal nějaký historický model. Vezměme třeba Rakousko-Uhersko. Jak známo, tak jednotlivé země z Rakousko-Uherska nevystupovaly nějak postupně, protože centrální moc by se tomu dokázala bránit. Ostatně vidíme, že i bez použití nějakých násilných prostředků se daří jaksi komplikovat odchod Spojeného království z Evropské unie. Takže i Rakousko-Uhersko se rozpadlo najednou prostě tím, že bylo vnitřně rozloženo neúspěchem v první světové válce. A proto a tím byl umožněn odchod těch zemí jaksi v uvozovkách ze svazku Rakousko-Uherska. Podobně Sovětský svaz, tam v některých těch republikách bylo velmi silné přesvědčení obyvatelstva, že by jaksi toužili odejít ze svazku Sovětského svazu, například Pobaltské republiky, ale uvážíme-li, že mají dohromady asi 6 milionů obyvatel, tak samozřejmě jako těžko bylo možné, aby prostě uskutečnili nějaký odchod, který by nevedl k vážným konfliktům. Čili teprve v okamžiku, kdy Sovětský svaz dospěl do krize, ať už si o tom myslíme, co chceme, tak ty jednotlivé země mohly odejít a nakonec odešly i takové země jako Bělorusko, kde jaksi velké tradiční konflikty s Ruskem nebyly. A podobně si myslíte, že by to mohlo dopadnout s Evropskou unií? Já jsem přesvědčen o tom, že to tak dopadne, jenom neumím odhadnout ten čas, kdy k tomu dojde. A řekl bych, že jsme byli před Evropskou unií, trochu se na to zapomíná, a že tedy nepochybně budeme i voní. Pokud teda se nepodaří Evropské unii nás zničit,
a vytvořit jaksi na tomto území obyvatelstvo, které je naprosto netečné ke svému osudu. Ano, to se snaží. Mám tady další dotaz na vás. Dobrý večer, jen když se bavíte o volbách, tentokrát se preferenční hlasy kroužkují, nic jiného. Žádné škrtání, žádné křížky, jinak je preferenční hlas neplatný. Za SPD Šumperek zdraví Ludvík Koblížek. Ale my jsme hovořili o kroužkování, jestli se nemýlím. Ano, tak je. To snad nemá být nějaká oponentura k tomu, o čem jsme tady hovořili, protože myslím, že nepamatuji si volby, kde by bylo přípustné škrtání, vždycky se jenom kroužkuje. Ano. Samozřejmě, že někdy se to dělá tak, že ty hlasy nebo ti kandidáti, kteří nejsou zakroužkováni, jsou zakřížkováni, aby nemohli být dodatečně okroužkováni při sčítání hlasů. Je to taková prevence a já myslím, že by to bylo obecně užitečné, aby prostě někdo nemohl s těmi lístky dál manipulovat. Pokud se pamatuju, tak se křížkovali jenom v komunálních volbách, anebo se křížkuje strana celá, když se volí, tak se tam dělá křížek, ale preferenční hlasy se kroužkují. Tak. Ano, ale ten křížek znamená, jak si souhlas s tou stranou jako celkem. Celkem, ano, ano. Nikoliv tedy nějaký vybrání nějakých kandidátů. Ne, tam jsou kroužky, ano. Tak, jestli jsem řekl křížkem, tak se omlouvám. Samozřejmě kroužkuje se preferenční hlasy. Tak, máme tady další dotaz. Dobrý večer oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastence. Pane Davide, mne mrzí, že jsem minulý čtvrtek nemohl být na Václaváku se všemi skvělými lidmi. Musel jsem být v práci, bohužel. Nicméně bylo to skvělé. Jak se díváte na stranu pana Orbána, který je ve frakci EEP a vypadá to na omezení jejího hlasovacího práva? Nejednala ENF, to znamená tam, kde je SPD, Marine Le Pen a Matteo Salvini, s touto stranou? Myslím si, že byste v EU mohl mít dostatek potenciálních klientů. Držím palce, Michal z Havlíčkova Brodu. No tak pokud se jedná o to jednání s Orbánovou politickou stranou, tak já jsem jaksi řadovým členem SPD, neúčastním se jednání, občas jsem přizván k nějakým poradám, ale samozřejmě se neúčastním jaksi mezinárodního jednání. A proto nevím, jestli k takovým jednáním došlo, ale předpokládám, že nějaké kontakty tam určitě byly, protože obecně platí, že všichni politici chtějí být informováni o tom, co se kolem nich děje a jaké jsou vyhlídky a postoje těch ostatních, takže spolu neustále mluví. Takže nepochybně pan Orbán, případně jiní členové zastoupení jeho strany v Evropském parlamentu byli osloveni. Ale já si myslím, že pro pana Orbána by bylo asi nepraktické, kdyby vystupoval z té frakce, ve které je. Pochopitelně, pokud by ho tam chtěli nějakým způsobem omezovat, například tím, že by mu odebrali hlasovací právo, no tak by ho donutili vystoupit, což by nám jaksi nevadilo, protože jeho následná volba by zřejmě byla frakce tedy stran, které jsou pro Evropu svobodných národů. Tak oni pana Orbána pohrozili právě tato, to je frakce lidovců, že mu zbaví jeho hlasování a pokud já mám informace a zeptám se na to ve čtvrtek Tomia Okamury, tak mám takový dojem, že už se s Viktorem Orbánem taky jednalo. Ale zeptám se na to ve čtvrtek Tomia. Tak, já jsem to nepopřel, já to jenom nemohu potvrdit. Já vím. Ještě se mě teda ptal ten divák a nevím, nakolik to bylo s ironickým podtextem nebo jako žertem, jestli bych se mohl v Evropské unii uplatnit s ohledem na svoji odbornost, tak já bych tomu řekl tentokrát bez jakéhokoliv suchého žertu, že duševní poruchy lidi nezvýhodňují. Takže
Takže pokud někdo trpí duševní poruchou, zejména se to týká některých duševních poruch, tak samozřejmě těžko se uplatní v politice, protože je tam velká konkurence. Ano. Mohou samozřejmě existovat určité poruchy osobnosti, které jsou u lidí, kteří mají zájem o politiku častější. Často má laická veřejnost představu, že mezi politiky je zvýšená paranoidita, čili jaksi pocit, že se kolem nich děje něco ohrožujícího, jak to laická veřejnost představuje, ale paranoidita znamená obecně, že ti lidé vidí souvislosti mezi různými jevy a vidí je dokonce i tam, kde teda zřejmě nejsou. No a pochopitelně, že nakolik je to adaptivní, jak si takhle vnímat okolí, je otázka míry ohrožení. Jestliže to míra ohrožení je velká, tak pochopitelně jsou zvýhodněni ti, kteří vidí ten nepřítele za každým keřem. A jestliže tedy míra ohrožení je nízká, tak pochopitelně jsou znevýhodněni. Samozřejmě, že každý by měl jak si vnímat nebezpečí jenom tam, kde skutečně je, ale nejsme tak vybaveni, abychom to vždycky dokázali rozlišit a ne vždycky se to taky daří. Takže já samozřejmě jsem dělal i různé přednášky o, řekl bych, psychologii v politice, ale nechci tady s tím teďka zdržovat, je to určitě zajímavé. Existuje také politická psychologie nebo jako obor v rámci politologie nebo příbuzník politologii. Je to teda zajímavé téma, ale o tom asi hovořit nebudeme. Ano, mám tady další SMS. Dobrý večer, vážení. Chtěl bych se zeptat na váš názor k pokusu o rozpuštění Kotlebovy lidové strany na Slovensku. Považuji to za naprosto nedemokratické a vidím i historické podobnosti například u nacistického režimu Adolfa Hitlera, který takto opozici a konkurenci eliminoval, já bych řekl likvidoval vyloženě. Obávám se, že může stejný scénář být připravován i u nás proti SPD, když dehonestační kampaň definitivně selže a SPD bude úspěšná například i v eurovolbách. S pozdravem Jirka z Pardubic. Tak nejprve, co říkáte na ten pokus na Slovensku zrušit stranu, ludovou stranu naše Slovensko, pana Mariana Kotleby? No, já nejsem nějak podrobně informován o aktivitě této politické strany, ale obecně za to mám pochybnosti, že nějak ohrožuje stabilitu státu významným způsobem, přestože pan Kotleba, pokud vím, je ještě županem, nebo nevím, jestli... Už není, už není, neobhájil. Takže jak si v tom případě nevidím důvod, proč zvyšovat nějakého popularitu tím, že se bude jednat o zrušení té politické strany. Je pravda, že některé aktivity jak si v této politické straně připomínají jaksi aktivity strany, aktivity Hlinkovy strany na Slovensku za války, a že se k této tradici jaksi pan Kotleba také hlásí, což asi řada lidí vnímá jako nelibě, ale je otázka, na kterou neumím odpovědět, že nemám dost informací, jestli skutečně adekvátním přístupem v takovém případě je snaha o jaksi zrušení té politické strany úředním rozhodnutím. Politickým rozhodnutím, soudním rozhodnutím. Já jsem četl, samozřejmě dneska jsem četl i výnos toho soudu, tak já to zkrátím. Neshledal jediný důvod k rozpuštění této strany, protože tato strana v žádném případě neznamená nebezpečí pro demokratický systém na Slovensku. Takže to soud, nejvyšší soud Slovenska zamítl. No tak vidíte, že se shoduji s nejvyšším soudem Slovenska. No. Viděl jsem to podobně, ten soud měl ovšem k dispozici nepostý domů. Ano. A další otázka od pana Jirky z Pardubic. Jestli se neobáváte, že podobné snahy se mohou objevit
i u nás vůči SPD, tedy snahy o zrušení této strany ústavním soudem nebo nejvyšším správním soudem. Já si myslím, že takové snahy se objevit mohou, ale neumím si představit, že by byly úspěšné. To by znamenalo, že už jaksi jsme dospěli hodně daleko, abych tak řekl, protože nevím, jaké argumenty by se daly úspěšně uplatnit u nějakého objektivního soudu, tak aby někdo vnímal SPD jako, nebo aby nacházel důvody pro zrušení strany v souladu s nějakými zákonnými důvody. Oni se ty důvody můžou v podstatě vyrobit, ale já jsem taky přesvědčen, že by neuspěli u toho nejvyššího správního soudu. Tady, dobrý večer, pánové, chtěla bych touto cestou pozdravit pana doktora Davida. Hlas naší rodiny má jistý. Zdraví vás bývalá staniční 28, tady napsáno. Jo, no tak to je patrně z pavilonu 28, to je oddělení dětské a dorostové psychiatrie v Bohnicích. Tak asi odtamtud paní sestřička je, tak vás zdraví a máte jistý u ní hlas. Děkuju. Tak tady dotaz. Rád bych se pana doktora zeptal, jak je možné, že právě intelektuálové mají tendenci podléhat zhoubným ideologiím. Orientovat se v životě a poznat, co je v rozporu s vlastními zájmy, jde spíše obyčejnějším lidem. Souhlasíte? A jak si to vysvětlujete? Díky, Petr Haas. No já s tím souhlasím a dokonce jsem o tom napsal i nějaké články v dávnější minulosti. Já si to vysvětluju tak, že pro intelektuály hraje velkou roli abstraktní ideje a někdy to vede k tomu, že oni nekonfrontují to, co jaksi v úvozovkách logicky vyplývá z těch ideí, s reálnou skutečností, kdežto lidé, řekl bych, prostší z hlediska dosaženého vzdělání a kteří mají méně intelektuálních zájmů, tak často vidí, jak si ten reálný svět daleko realističtěji a nepodléhají jak si tolik ideím. Jako víme, že fanatiky byla řada lidí, kteří byli velmi vzdělaní a kteří byli třeba úspěšní ve svém oboru, ale prostě podlehli různým režimům, včetně různých extrémních režimů a uvěřili v jejich cíle a podobně. To se týká jak si pravicových, tak levicových ideologií. Takže vysvětluji si to tímto způsobem. A ještě jednu důležitou věc k tomu bych dodal, a sice, že lidé, kteří jsou si vědomi svého vzdělání, tak mají větší tendenci se spoléhat na vlastní úsudek. Takže méně konfrontují ten svůj úsudek s míněním jiných a prostě se spoléhají na to, že to, co oni si myslí, je správné, kdežto lidé, kteří mají nižší vzdělání, tak jak si konfrontují ty svoje názory s ostatními a se skutečností a jak si méně podléhají tlaku. Ono je to známé v případě, že někdo je velmi rafinovaný podvodník, tak překvapivě snadno podvede nějakého intelektuála nebo vzdělance právě proto, že ten je přesvědčen, že jeho podvést nelze a proto je snáze podveden. Jo, kdežto lidé, kteří jaksi nedosáhli vysokého vzdělání, tak si dávají větší pozor, protože se tak nespoléhají, nemají takové sebevědomí v úsudku a tudíž jsou méně snadno tedy kořistí nějakých podvodníků. To je věc, o které se občas diskutuje a myslím si, že to tak opravdu je a neříkám to jenom já. Ono se taky říká, že to je zdravý selský rozum.
No, to je trošku něco jiného, protože některé, je fakt, že některé jaksi abstraktní názory jaksi z hlediska zdravého selského rozumu neobstojí. Jo? Čili například ti fanatici, kteří zavádí takzvanou inkluzi do škol a tvrdí, že je jaksi užitečné, aby děti, které patří do zvláštní školy, protože si brzdí vyučování ostatních, takže jejich zařazení je užitečné. No tak člověk se selským rozumem samozřejmě ani nepotřebuje nějakou zvláštní zkušenost a řekne si, no dobře, učitel potom je nucen se více věnovat těm, kteří si nejméně stačí na tu výuku a ti ostatní jsou ochuzeni a nakonec zaostávají všichni. Takže prostě v těchto případech ten takzvaný zdravý selský rozum vládne, ale jinak samozřejmě na druhé straně, pokud se jedná o některé složitější vztahy, tak zdravý selský rozum může selhávat a může vykazovat chyby. Jo? Čili prostě takový ten prostý úsudek, který nebere v úvahu zkušenosti. Vemu takový typický příklad, no podle zdravého selského rozumu je nesmysl, aby byla země kulatá. Protože přece každý pochopí, že ty lidé na té spodní polovině té koule by z ní padaly, tak to je přece nesmysl, takže z toho důvodu, jak si se dlouho udržovala představa, že země prostě být plochá musí, protože jinak by jak si na ní nemohli, lidé by se na ní jaksi neudrželi. Jo. Jak si odpovídá takové laické představy, že ta voda by stekla z té koule přece, protože my prostě nevnímáme zemskou přitažlivost, protože je pro nás příliš samozřejmá. Tak já jenom upozorňuji, vážení přátelé, stále píšete SMSky na telefon do studia. Nepište, protože já je nemůžu přečíst. Já je vidím jenom na té liště, ale nemůžu je potom přečíst, protože tam máme na telefonu pana doktora Davida. A jenom si pamatuju, že na ten studiový telefon psal pan posluchač Lubor Pešek z Brna, který se vás, pane doktore, ptá, co říkáte na sňatky homosexuálů, kdyby byly uzákoněny, zdali by mezi heterosexuální většinou, tou majoritou, nevyvolali opačný efekt, tedy spíše nenávist k této, říká se, 4% menšině. Tak jaký je váš názor, pane doktore? Já si myslím, že ta diskuse o sňatcích a to, že někdo přichází s těmito návrhy, že je velmi krásná metoda, jak odvést pozornost od naprosto zásadních problémů, protože všichni jsme fascinováni sexem, ať si to přiznáme nebo ne. Takže když se mluví o homosexualitě, tak pro heterosexuála je něco nepředstavitelného, že by měl mít homosexuální pohlavní styk a asi by se mu to hnusilo. A úplně naopak je to pro homosexuála, který vesměs by měl velké tedy problémy s heterosexuálním pohlavním stykem. Takže to jsou věci, které každého vzrušují, ale vzhledem k tomu, že homosexualitu si lidé nevybírají, tak jak si to část laické veřejnosti představuje, ale lidé, kteří mají homosexuální orientaci, si to zjistí někdy v pubertě nebo před pubertou, když si uvědomí, že se jim více líbí a přitahují osoby stejného pohlaví. Jsou tím často zaskočeni, protože to jaksi nepředpokládají, je to v rozporu s jejich očekáváním, s tím, co vidí kolem sebe. Takže si myslím, že jako je naprosto nemístné osoby z homosexuální orientací jakkoliv diskriminovat. Čili oni samozřejmě je zcela v pořádku, že existují registrovaná partnerství, protože se tím řeší takové záležitosti partnerství, jako je třeba dědictví nebo společné bydlení a podobně, kdy prostě je otázka, kdo je ten spolubydlící.
Problém začíná být v tom, když se tedy ten jejich vztah označuje jako manželství, což v řadě osob připadá jako naprosto nemístné. No a podle zákona by tím měli jaksi nárok na všechny atributy manželství, což se jaksi lidem nezdá. Já bych to nechal na prostě rozhodnutí hlasováním. Pokud převládne názor, že se to má označovat jako manželství, nech se to tak označuje s toho plynoucími důsledky. Pokud většina občanů usoudí, že to je nemístné, tak by to uznáno být nemělo. Prostě myslím si, že hlas lidu by tady měl mít dominantní roli a jsem přesvědčen o tom, že toto prostě není nejzásadnější problém naší existence, ale prostě něco, co veřejnost jaksi nadměrně vzrušuje. Některé ty výstřelky, jako Prague Pride a podobné akce, tak se nelíbí ani lidem s homosexuální orientací, protože to jaksi takovou nepříznivou pozornost vrhá na jejich komunitu nebo na jejich osobní preference a poškozuje to. Takže tolik asi můj názor k této věci. Ano, můžu potvrdit, jeden z mých přátel je gay a má naprosto stejný názor, odsuzuje takovéto Prague Pridey, ale na druhou stranu on se staví i proti sňatkům, protože tvrdí, že sňatky jsou v podstatě posvěcením jakoby vzniku nového života a homosexuální páry sami o sobě ten život nový nemohou zajistit, takže on se staví dokonce takto negativně kvůli těm, proti těm sňatkům. Ale mám tady SMS-ku jsem měl, tady na liště jsem ji viděl od Pepy ze Severu, Pepo zdravíme, který vám vzkazuje, pane doktore, že byl na té akci ve čtvrtek, moc se mu to tam líbilo, líbil se mu váš projev a samozřejmě bude kroužkovat jedničku a jako druhý kroužek píše, bude dávat osmičku. Takže Pepo ze Severu, budeme kroužkovat stejně. Takže to nebyl dotaz, to byla jenom pochvala. Ano, děkuji. Mám tady to další dotaz. Dobrý večer, pánové. Jaký máte názor na poslední aktivity paní doktorky Samkové? Píše Bohumil z Jižní Moravy. No, já tedy nejsem informován o jejich posledních aktivitách a jak ji znám, tak určitě nejsou poslední. To byl humor. Takže jako nevím, k čemu se mám konkrétně vyjadřovat. Konkrétně k tomu jejímu, myslím, že to bylo před tou demonstrací nebo před tím mítingem ve čtvrtek 25. tak před tím mítingem umístila na svůj Facebook jako volební jako kampaň ne Andrej Babišovi a jeho řepce a ne ještě někomu a potom tam bylo ne Tomio Okamurovi a jeho kupčení s vlastenectvím. To uvedla Klára Samková na Facebooku. Obchodování s vlastenectvím, ne kupčení, to bych křivdil. Obchodování s vlastenectvím. Tak to mějí na mysli dotazovatí, tázející se, co si o tom to myslíte. To bylo na Facebooku. No tak ona se uchází o voliče vlastenecky orientované, takže pochopitelně vnímá SPD jako konkurenci. Já jsem přes konkurence silnější a že ta její snaha nebude mít jaksi valného účinku. Ona totiž útočí právě ten voličský elektorát, který má SPD, protože ona neveme hlasy KSČM, neveme hlasy ANO, ani tomu demobloku, jak si říkají. Ona útočí právě na voliče SPD, chce je přetáhnout na svoji stranu a právě proto se takhle ostře vymezuje proti SPD a já to považuji
Přitom, když v roce 2016 podporovala SPD dokonce veřejně, a my o tom máme důkaz ve formě archivního záznamu, tak to je opět jeden z dalších veletočů paní doktorky Samkové. Tak asi takhle, pane doktore, co se k tomu říkáte? No, já jsem se k tomu už vyjádřil v podstatě shodně, tak jak jste to popsal teď vy. Takhle. Tak tady mám dotaz. Dobrý večer, pánové. Jak si mám, pane doktore Davide, vyložit vaši podporu homosexuálům ohledně jejich sňatku a adopci dětí, jak jste prohlásil v debatě ze Štětí? Vždyť SPD stojí na konzervativních základech a ne na neoliberálních, za kterou kandidujete do Evropské unie. V tomto s vámi naprosto nesouhlasím. Děkuji za odpověď, Jaroslav. No, tak já bych chtěl panu Jaroslavovi vyřídit, že by si tu diskuzi ze Štětí měl pustit ještě jednou a velmi pozorně ji vyslechnout, protože to, co on tvrdí, tam rozhodně nemůže slyšet. Takže já jsem jaksi nijak nepodporoval. Vyjádřil jsem se úplně přesně stejně jako teď. To znamená, že pokud většina veřejnosti by podporovala strany, které chtějí, aby se ty sňatky nebo aby se ty vazby jaksi právně uznané označovaly za manželství, no tak nechce, tak označují, což není podpora, to je podpora demokracie a ne podpora názoru. Já jsem se tam vyjádřil stejně v tom smyslu, že si myslím, že to je celkem jaksi okrajový problém. Nijak jsem nepodporoval to, že by měli nějak přednostně mít adopci dětí. Je potřeba si uvědomit, že řada lidí s homosexuální orientací prostě vlastní děti má, vychovává je a co k tomu dá dodat. Samozřejmě, že jako celoživotní výzkumník by doporučoval jak si zkoumat, zda ty děti, které jsou vychovávány homosexuály, se nějak liší ve svých projevech od lidí vychovávaných heterosexuály, ale slyšel jsem, že takové snahy byly, ale že je prakticky nemožné z etických a jiných důvodů takový výzkum uskutečnit. Protože pokud by, jak si z toho vyplynulo, že to pro ty děti nemá žádné negativní důsledky, pak teda nevidím žádný důvod, proč tomu překážet, a pokud by se naopak ukázalo, že to má negativní důsledky, tak pak by byl důvod tomu překážet. Takže jako, asi tak se k tomu vyjadřuju, nic nepodporuji, jak bylo řečeno. Taky ode mě těžko uslyšíte, protože jaksi ta problematika sexuální orientace souvisí s mojí odborností, tak ode mě neuslyšíte žádná stanoviska v tom smyslu, že nazývat jaksi manželstvím jejich vztah je svatokrádežné a podobně. Říkám, ať o tom tedy se demokraticky rozhodne, jestli se tedy ten jejich partnerský vztah, pokud oni o to požádají, má uznat jako manželství nebo ne. Jako já to pokládám za celkem druhořadý problém, i když, jak jsem řekl, lidé jsou sexem fascinováni a proto to pokládají za velmi důležitou věc. Ale já si myslím, že daleko důležitější věcí je například to, že u nás jsou třikrát nižší platy než v západní Evropě, nebo to, že spousta u nás působících firm jaksi daní v daňových rájích nebo vůbec ne. To bych pokládal za společensky daleko významnější, než jako to, jak se nazývá tedy partnerský vztah homosexuálů. Ano, to je pravda, o tom bychom si taky mohli dlouze povídat. Ještě jednou zdravím. Rozdíl mezi rozhovorem s panem Hanigem a vámi, pane doktore Davide, je propastný. Vaše věcnost a lehký humor jsou úžasné. Jinak křížkování, to byla jen info pro voliče, kdy poslední volby byly komunální, tam se křížkovalo. Teď se kroužkuje, dodáváme znova. Prosím vás, preference se zkroužkují. Já jsem byl informován, přiznám se, že jsem to nevěděl,
že smí být kroužkováni pouze dva. Ano, pouze dva. Kandidáti. Takže proto to znova zdůrazňuji, protože kdyby někdo okroužkoval tři, můžou se okroužkovat jenom jeden nebo žádný, ale když někdo okroužkuje tři a více, tak ten hlasovací lístek je neplatný, takže to by byla škoda. Ano, přesně tak, smí se ve volbách, znovu to opakuji naprosto jasně, kroužkovat jenom dva kandidáti na jedné politické straně. Ano, takže maximálně dva. Stanovisko Svobodného rádia je kroužkovat jedna a číslo 8. Takže to je naše stanovisko, které my nikomu nenutíme, ale jsem povinen to říci, že toto je stanovisko Svobodného rádia. Tak mám tady na vás další dotaz, pane doktore. Dobrý večer. Zajímal by mě názor pana doktora, nakolik může být homosexualita získaná současnou propagací. Děkuji a hezký večer všem, píše paní učitelka Ivana Cunninghamová. No, tak já nevím, jaké přesvědčení má paní učitelka, ale jak si mé stanovisko, které pokládám za odborné, je takové, že homosexualitu získat nelze. Jsou takové osoby, které jsou bisexuální, to znamená, že mají afinitu k oběma pohlavím a nečiní jim problém mít pohlavní styk jak s osobami stejného, tak i opačného pohlaví. Nicméně prostě homosexualita je záležitost, která je buď to vrozená, anebo se vytváří někdy v raném období života, což se dá těžko vyzkoumat. A jak říkám, ti lidé, když zjistí, že jsou homosexuálně orientovaní, tak to pro ně je jaksi překvapení a někdy šok, když prostě ve 12 letech zjistí, že se jim líbí, daleko více přitahují osoby stejného pohlaví, protože to prostě neočekávají. Takže jako dříve bylo takové přesvědčení, že někdo byl sveden a stal se homosexuálem. Samozřejmě, že někdo může být sveden a potom jaksi tolerovat i homosexuální styky. Řada homosexuálních prostitutů, to znamená ti, kteří poskytují sexuální služby osobám stejného pohlaví, jsou ve skutečnosti heterosexuální a často ty peníze, které vydělají, potom zase rozházejí s prostitutkami. Takže taková je skutečnost. Jestli to někdo neuznává. Já bych ještě jako takovou kuriozitu uvedl, že kdysi za socialismu, i když od roku 68 homosexualita mezi dospělými osobami nebyla trestná, tak byly takové, pamatuju se, že jedna kolegyně referovala na schůzi psychiatrické společnosti o své praxi, kdy ona se snažila jaksi odnaučit homosexuály homosexualitě a za úspěch pokládala, že ten člověk, že ten homosexuál vydržel v heterosexuálním partnerském vztahu. No a jeden můj kolega se přihlásil a řekl, že to je naprosto bizarní, protože je to stejné, jako kdyby on měl být jaksi léčbou, mělo být dosaženo toho, že vydrží v homosexuálním vztahu, že to je prostě nesmysl. A ta kolegyně na to odpověděla, víte, u vás v Praze to je jiné, ale Brno je přeci jenom menší město. A tady, když někdo je homosexuální, lidé si toho všímají a ti lidé s tím mají problémy. Takže řada lidí se na nás obrací a chtějí teda se svojí homosexualitou něco dělat. No, pokud chtějí něco dělat, tak je to celkem marné, protože jaksi tendence jednat v souladu se svým přirozeným puzením, přirozeným to znamená to, které jim bylo dáno, je velmi silná, jo? Těžko se to překonává. Samozřejmě, že by bylo dobré také veřejnost, která je malinformována, informovat
o transsexualitě, protože to je taky něco, co si lidé myslí, že se někdo prostě rozhodne jen tak pro nic za nic, že změní pohlaví. Není to pravda, prostě jsou to lidé, kteří trpí tím často zase od prepubertálního věku, že se narodili do těla, které neodpovídá tomu, jak oni se cítí. No, čili oni chtějí mít to pohlaví, které nemají, a oni, takový muž, který se cítí být ženou, nechce žít s mužem jako muž s mužem. On chce žít s mužem jako žena s mužem. Jo, to jsou věci, které jsou těžko srozumitelné, ale navzdory tedy boji proti sexuálním stereotypům, které jsou bizarní a jsou nám zase vnucovány ideologicky v uvozovkách z Evropské unie, tak tito lidé, kteří se cítí být opačným pohlavím, preferují oblečení, které není vyhraněné, nebo dokonce oblékají oblečení opačného pohlaví v souladu se svým cítěním. Už v dětství dávají přednost hračkám typickým pro opačné pohlaví a tak dále. Takže to jsou věci, které jsou hluboce zakořeněné v té osobnosti od raného věku a nejsou to žádné výmysly, nebo že ti lidé už, jak se říká, roupama nevědí, co dělat, tak žijí homosexuálně nebo chtějí měnit pohlaví. Není to tak? Tak poslední asi dotaz. Dobrý večer, pane Kapale a pane Davide. Nevystoupí pan David jako řečník na čtvrteční pietní vzpomínce k 5. výročí masakru v Domě odborů v Oděse? To pokračuje ještě. Ptám se proto, že nikde nemůžu o této akci nic najít. Vím jen, že hnutí Nezákladnám má na celé odpoledne zablokován prostor u Koně na Václaváku. Jen nevím, kdy to začíná. Pan doktor David bývá častým účastníkem takových akcí, tak by možná mohl vědět, kdy ta akce začíná. Děkuji za případnou odpověď. Je R. Praha. Tak byl jsem osloven, abych promluvil na této akci a doufám, že jsem si správně zapamatoval, že začíná v 17 hodin. Zapamatoval, ano. Začíná v 17 hodin na horní části Václaváku. Mimo vás tam bude hovořit, pokud mám dobré informace, kromě jiných, tedy Lenka Procházková a Josef Skála. A další samozřejmě. A vy, taky jsem to dneska už se dozvěděl. Takže, pane doktore, poslední otázka, protože už máme to. Dobrý večer. Pane Davide, jak jste vnímal zrušení organizací Moravskoslezského kraje a dalších z SPD? Vnímal jste to jako Úsvit, ptá se Petr D. No tak, kdybych to měl brát do slova, tak jako vystoupení organizace těžko lze označit jako Úsvit, čili jako počátek nového dne, ale... Jako hnutí Úsvit tedy takhle. Ne, já jsem to pochopil. Já si myslím, že současná organizační struktura SPD a stanovy jsou napsány tak, že jak si rozbít toto hnutí je na nejvýš obtížné, čili nedomnívám se, že by tedy tyto problémy, které jsou v každé politické straně, ale málo kde jsou tak zveličovány a medializovány, že by tyto problémy nějak ohrožovaly samotnou existenci a funkčnost SPD. Nejsem o tom přesvědčen. Je tendence některých lidí, kteří mají jaksi velké ambice vytvářet uvnitř politických stran, kde nejsou na samém vrcholu, ale touží tam být, tak je jejich snahou jaksi vytvářet strany uvnitř stran, s čímž samozřejmě vedení té strany těžko může souhlasit. Takže dochází ke konfliktu a to bývá zpravidla vyřešeno tím způsobem, že ti lidé buď to odejdou sami, nebo jsou vyloučeni. Jak říkám, tyto problémy jsou ve všech politických stranách. Ano, jsou. Jinak nám to tady to pro našeho posluchače Petra D. krásně vysvětlila, jak to všechno bylo.
současná, jedna ze současných koordinátorek v Moravskoslezském kraji, paní Vladimíra Dluhošová, která věděla o tom v podstatě ty nejvíce interní informace, tak řeknou například pro vás informaci, pane doktore, tam si totiž předseda Moravskoslezského kraje udělal vlastní stanovy po přijímání členů. Stanovy SPD mají určitý algoritmus, on si to udělal tak, že si tam stanovil nad rámec stanov 15 bodů. A ti, kdo nesplnili minimálně 13 bodů z těch, který si myslel, tak nepřijal mezi SPD. A například jeden z těch bodů bylo, že musí pravidelně přispívat na diskuze na Facebook a sociální sítě. Spousta lidí tam potom mi psala, že ani to nemají ty zavedený, ty Facebooky a tak dále. Nebo musí mít polepené osobní auto, to byl jeden z bodů, s nálepkami SPD. A lidi zase psali, ale já auto nemám. A toho nikoho to nezajímalo, toho šéfa krajské organizace. Pokud nesplnil 3 body z 15, tak, a to jsou třeba tyto body, nebyl přijmut do SPD, i když tam byl jako čekatel třeba 2,5 roku. A to byl ten důvod, kdy nebyly naplněny přesně stanovy strany nebo hnutí a důvod k tomu rozpuštění této organizace. V současné době se tam hlásí spousta nových členů, jak mám informace, protože už tyto nesmyslné body tam samozřejmě neplatí. Takže, pane doktore, takhle asi na vysvětlenou. Ano, děkuju vám. Já jsem řadovým členem, takže o těchto otázkách nejsem podrobně informován. Já nejsem ani členem, na to, že bych byl někde to, ale protože jsem tady měl v rádiu právě jednu z tří koordinátorek, které mají na starosti, aby obnovili tu moravskoslezskou organizaci. Takže to vím od ní. Pane doktore, já vám přeju za všechny naše posluchače a domnívám se, že nepřeháním, že za všechny naše posluchače, abyste uspěli jako SPD v těch eurovolbách, abyste uspěli vy osobně, protože si nedokážu představit lepšího europoslance než za SPD, než by byl pan doktor Ivan David a pan generál Hynek Blaško. Myslím si, že je šance, že by to mohlo vyjít. Takže vám přeju úspěch ve volbách a přeju vám i úspěch a velký, asi silné nervy na tu práci, protože to tam není jednoduché, to vím od poslanců, kteří tam už byli. Děkuji. Jinak vám děkuji, že jste si na nás udělal čas. Bylo to trošičku s tou komunikací obtížné, ale nakonec jsme to všechno zvládli, to jsem rád. Takže ještě jednou děkuji a přeji vám jenom vše dobré a budu s napětím sledovat, jak dopadnou ty volby. A protože vím, že jezdíte neustále po mítincích, tak kdyby i náhodou, tak vám musím říct, že 18. je to sobota, 18. května, týden před volbami, je na Velké Dobré už třetí sraz Svobodného rádia, přátel a rodiny Svobodného rádia. Kdybyste náhodou tu sobotu 18. května nebyl nikde na mítingu, velice rádi bychom vás v té restauraci na Velké Dobré přivítali. A Velká Dobrá je kde? Prosím. Velká Dobrá je, pane doktore, směrem na Karlovarskou dálnici, asi 20 kilometrů, je to velice snadno najitelné. Už si vzpomínám, je to, než se odbočí na Kladno. No. Zatím, nejdřív máte odbočku na Kladno a zatím je přímo cedule odbočka Velká Dobrá. Tam, když se odbočí, dá se doprava z té dálnice, přijede se na Kulaťák, tam se odbočí doleva a po 100 metrech jste na parkovišti té hospody. Kdyby vám to vyšlo,
Budete tam mít hodně příznivců z celé republiky. Byli bychom rádi, kdybychom vás tam mohli přivítat. 18. května zhruba okolo 13. hodiny. Ano, já samozřejmě se přizpůsobuji koordinátorům kampaně, takže někdy se stane, že třeba jedu někam, kde bych si to sám nevybral, ale lidé, kteří mají větší zkušenosti, tak mě doporučí, abych se účastnil něčeho jiného. Tak se podle toho orientuju. Děkuji za pozvání. Tak přeju dobrou noc a díky, že jste si na nás udělal čas. Dobrou noc, děkuji. Tak vážení přátelé, dneska to bylo trošičku komplikované, ale jak jste viděli, tak se nám to nakonec podařilo, zvládli jsme to. Takže já se s vámi ze studia Beta taky loučím a jenom připomínám na změnu programu, prosím. Všichni, kdo nás posloucháte, čtěte program, protože v pátek od 20. hodiny tady bude Joe Dolezal z LA, ale namísto dalších předtím pořadů od 18. hodiny do těch 20. hodiny budu hovořit s bývalým místopředsedou KSČM panem Josefem Skálou a téma bude především téma jediné. Chování KSČM před evropskými volbami, přidání se kandidátů do evropských voleb za KSČM k těm placeným rušičům demonstrace SPD, pirátům, topkařům a dalším sluníčkářům, kteří narušovali ten meeting SPD. A o tom i o postojích a názorech bývalého místopředsedy Josefa Skály si budu povídat, protože to je podle mého názoru naprosto skandální a vůbec. A vy, kteří budete v pátek od 18. hodiny mít čas, nenechte si to ujít. A bude okamžitě potom následovat další pořad s panem Joe Doleželem. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrou noc. A my si pustíme na závěr, no, že bychom si pustili gay parádu, když už jsme o tom hovořili, samozřejmě od Tomáše Ortela. Takže ji pouštím a během písničky předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Dobrou noc.